Ahoj, vítám vás u dalšího dílu pořadu EA Sports TV. Dneska jsme se vydali na veletrh 4Games, kde se křtila nová FIFA. Máme pro vás připravené také plno rozhovorů s fotbalovými hvězdami. Celým křtem provázela Diana Kobzanová, která vyspovídala Dušana Benžu o základních novinkách ve hře. Pak už se ke slovu a hlavně kovladačům dostali profesionální fotbalisté, kapitán pražské Sparty Marek Matějovský a obránce pražské Slávie Martin Latka. Následně pak herci ze seriálu Okresní přebor Lukáš Langmajer, Jakub Kohák a David Novotný. V závěru akce všichni aktéři předali PlayStation a několik kopií FIFA 13 dětem z dětského domova. Jako prvního jsem k rozhovoru pozval Martina Latku, já vás zdravím. Dobrý den. Martine, vy jste si dneska vyzkoušel FIFA 13, jak se vám líbila? Tak trošku těžší mi to přijde než 12 a jinak si myslím, že to vypadalo velice dobře. Vy jste vedl, hrál se kousek s Markem Matějovským. V sobotu je derby, tak vedl se 1-0, přál by se aby tak dopadlo třeba i v lize? Bylo by to krásné, kdyby jsme vyhráli a já doufám, že vyhrajeme, ale jako stát se může cokoliv, takže čeká nás těžký zápas a uvidíme, jak dopadne. Ještě si zeptám poslední otázku, hrajete FIFA i doma? Občas si zahraju. Máme tu i Marka Matějovského, kapitána pražské Sparty. Zdravím. Dobrý den. Tak vy jste si dneska vyzkoušel FIFA 13, hrál se s Martinem Latkou. Jak se vám líbí? Tak na ten první pohled, nebo těch pár minut, co jsme měli možnost vidět, tak to určitě zaujme. Je to lákavý, no. Tak vypadá to, že to budeme muset pořídit domů. Tak ten souboj, co jste tady odehráli s Martinem Latkou, byla Sparta versus Slavia, když za Reading a Birmingham, za které se hrál v minulosti. Jak vidíte sobotní derby? Tak já věřím a doufám v to, že to utkání zvládneme a zvítězíme. Jako posledního tady mám Jardu Kužela ze Slavé Houslice, já zdravím. Ahoj všem. Tak ve FIFA 13 samozřejmě je možnost zranění, které Jarda Kužel zná velmi dobře. Velmi se mu hodí vlastně ve svém týmu. Jak to vidíte ve FIFA? No tak kdybych chtěl, jako aby Jarda nehrál, tak ho prostě nepostavím a tu postavičku se nevymyslím, tak to je úplně jednoduchý. A když budu chtít, tak mu tam nastavím náchylnost ke zranění na maximum a no tak jako podle toho, co říkáme, tak asi můžeme udělat jakýhokoliv hráče, může být tlustej, tenkej, malej, velkej, můžou si tam myslím lidi posílat i fotografie svoje a můžete si stvořit prostě robokopa, jakýho potřebujete, no. Takže já si dám Jardu Kužela, který bude zatraceně dobrý. Ještě se zeptám tady, viděli jsme tady souboj Spartana se Slavistou, sobotu je derby, jaký je váš tip? Hele, to je už zítra hlavně a já už dneska od rána asi koušu nechty, takže to je prostě, musíme vyhrát, no, nic jiného se nedá brát a nedá se říct, no, musíme tam vyhrát. Míč na Latku a je to 1-0 pro Slávy. To je pro dnešek vše. Nezapomeňte nás sledovat na naší facebookové stránce, kde najdete nejaktuálnější informace od EA Sports. Na našem YouTube kanále najdete nejnovější videa od EA. Mějte se fajn, ahoj!